Dobrý den, vítáme vás u dalšího dílu znojemského fotbalového podcastu Time Out. Dnes po mojí levici sedí Miroslav Kuřitka, otec podcastu Time Out. Dnešní díl bude speciální, jelikož Mirek taky působí v klubu florbalovém, kde trénuje starší žákyně, takže dneska máme speciální díl. Ahoj Tome, díky za pozvání, dobrý den. Mirku, jakožto čerstvý 31letý mládenec, máš napsáno na svém webu, že jsi optimistický realista. Jak bys to konkretizoval? Je to přesně tak, jak je tam napsáno. Je to spíš takový životní postoj. Jsem realista s tím, že přijímám to, co přichází, protože vím, že tak to asi má být a nic moc s tím neudělám, ale ten optimista ve mně vidí z každé situace to správné a dobré východisko, takže si s ničím moc nelámu hlavu a když se snažím jako ze všeho vytěžit maximum a se vším se pereme sami v sobě. My se stavíme k té situaci, která nás potkala a buď na ní reagujeme, anebo tu situaci sami můžeme vytvořit a tím být vítězem v té dané chvíli. Ať už je to zdravotní problém, anebo prostě soupeř ve florbale. Mirku, ty se živíš jako provozní ředitel firmy Lila Costa SRO, kde působíš jako ředitel od února 2022. Máš pod sebou 360 lidí. Co bys dodal ke své práci nebo ke své zodpovědnosti? Firma Lila Costa je chráněná dílna. Tím pádem zaměstnáváme lidi s různým handicapem a mým hlavním úkolem jakožto provozním ředitelem tak je starost o všechny naše provozy. Řekl si, že už máme cca 360 lidí v podstatě zaměstnaných a rozprostíráme se od Miroslavy až po Prahu. Ještě k tomu jsi zastupitel města Miroslav od loňského listopadu za občanské hnutí pro Miroslav a v neposlední řadě jsi předseda spolku Miroslav Eagles od roku jeho založení roku 2013. Co bys k nám téhle společnosti řekl? Je to zapsaný spolek? Zapsanému spolku teda. Myšlenka vzniku tohoto spolku, jak si řekl, byla v roce 2013. Už tehdy jsem tíhl k trénování dětí, kterému se věnuju už asi 17 let, ale chtěl jsem mít něco svého. To znamená, pořádali jsme pod tímto spolkem různé tábory, jak pobytové, tak městské. Dělal jsem i 3 projekty pro handicapované děti z centra Kociánka, Den, kdy radost patří všem. Ať to vlastně spočívalo v tom, že jsme za odměnu vybrané děti centrem Kociánka, tak jsme s nimi odcestovali do jižních Čech, do Otavského ráje a sjížděli jsme s nimi rafty a dělali jsme jim v podstatě takový program mimo to jejich běžné prostředí, aby se jim ukázalo, že v podstatě všechno není jenom o těch 4 zdech centru nebo někde na ubytovně, ale že život je i o dnech, kdy radost patří všem. Miro, co se týče florbalu, tak od roku 2020 máš trenérskou licenci C, co jsem si zjistil, a letos začínáš druhým rokem trénovat starší žákyně oddíl florbalu, to je znamená FNCZ. Je to tvoje první angažmá, nebo už jsi někdy trénoval? Jak jsem již zmínil před chvílí, trénuju děti takových dobrých 17 let, oficiálně samozřejmě od 18. Vlastně celou tomu trenérskou kariéru, když to tak můžu nazvat, tak jsem působil jak ve středisku volnočasu Miroslavy, tak právě pod tím svým spolkem a vedl jsem různé sporty od basketbalu, tenisu, různých her, právě florbalu. Florbal se stal taková moje celoživotní láska. Díky jedné zdravotní komplikaci, tak jsem se vlastně dostal k tomu, že jsem chtěl si udělat oficiální licence. Začal jsem dřív na Dčku, pak jsem dodělal si i, jak to bylo možné, po covidu hnedka Cčko. Nebo začal jsem před covidem, dodělal po covidu. A pak přišla vlastně nabídka od Jakuba Martínka, kdy vlastně my jsme spolu před těma 17 rokama se potkali v Miroslavi. Tam jsme to tenkrát spolu rozjížděli, takže takové dlouhodobé trenérské přátelství. Ten mi právě nabídl, že bych mohl převzít ve Znojmě nejdřív mladší žáky. To jsme spolu vlastně předtím v tom roce 2020 započali, kde proběhla jenom letní příprava a pak přišel právě stop veškerých sportovních akcí díky covidu a mohli jsme se vrátit až po roce, tak kde jsme celou sezonu odjeli, fungovalo to, ale cítil jsem, že bych potřeboval nějakou vízu, což vlastně díky tomu, že David Kučera se rozhodl, že pojede se dovolenkovat dlouhodobě na Island pracovně, tak mi bylo nabídnuto právě vést tým starších žákyň, kterým, jak si říkal, teď už začínáme druhou sezónu. Rozhodně je to zajímavá zkušenost, mít jenom čistě dívčí tým. Je to občas náročný, jak psychicky, tak někdy i fyzicky, ale rozhodně bych holky neměnil. Miro Zafl, pro ty, co neznají, znojemská amatér,
amatérská florbalová liga. Tobě se jako historicky prvnímu brankáři v historii za Flu podařilo za tým SBS Gladiators dosáhnout na metu 200 odchytených zápasů. To bys k této metě dodal? Tak, je to sice individuální ocenění, ale není to žádné porovnání třeba s extraligou žen, je to nic. Ale jako potěší to. Je to vždycky týmová práce, protože když chceš být aspoň trochu dobrý brankář, musí ti pomoci ten tým, ale hlavně tomu vděčím díky tomu, že jsem celou dobu za Flu, krom snad výjima dvou sezon, byl jednička, díky tomu, že jsem byl jediný golman v týmu, takže to se jako snadněji nabírají zápasy, ale je to i taková asi známka, bych řekl, konzistentnosti. Že je to i o tom výkonu, že tě ten tým nechce vyměnit a že si tě nechá, aby jsi chytal dál. Že neřeknou, vystřídejte ho, ale my nemáme žádný brankáře. Tak si tam stoupne obránce. Tak tam nechte toho kůřitku teda. Je to i o tom, no samozřejmě, musíš být trochu konzistentní, nějaký výkon podávat, ale sám si říkal, je to amatérská liga, takže nepřikládám tomu žádnou velkou váhu, ale samozřejmě potěší to. A každopádně je to úspěch, viděl jsem i video na YouTube, kde přebíráš ocenění a nyní hraješ za tým FBC Black Dog. Přesně. Takže jak to vypadá s právě probíhající sezónou, už začala nebo začnete teprve? Začínáme teď v neděli, 3. září, tím pádem se celý ten šurmec zase rozběhne. A jde si jenom samozřejmě pro titul. Nic jiného ani nemůže nastat. A když se zeptám na počet týmů, kolik vás teďka aktuálně v tom Zaflu? Mělo by být 10. Samozřejmě i Zafl se vypořádává s odlivem vlastně těch týmů a těch lidí, to ta fluktuace, ale je to přirozený, protože v podstatě když jsme byli mladí studenti, času bylo na všeho dost, nemusel si řešit žádné povinnosti a čím stárne i ta liga, tak samozřejmě jsou tam domácí povinnosti, přibyly děti, pracovní vytížení, takže ten čas už na ten sport není tak velký a tím, že je to jenom taková jako hobby liga, tak je první, co odřízneš, tak je přesně tohle. Kdyby se hrálo tady, řeknu, nějaká divize nebo třeba za muže tady první liga, tak už se ti to hůř odřezává, ale tím, že je to taková a sranda liga, tím to jako zlehčuju, ale v porovnání s tím profesionalismem, tak jsme prostě hobby. Jenom minulou sezónu jsme měli svou premiéru v komentování, ty jsi předtím komentoval s Karlem Virglem, tak jsme si tak nějak asi na sebe zbyli, nebo já jsem nahradil Karla, říkám, zkusím to, bylo mi to nabídnuto a já jsem za to strašně rád, protože mě to strašně chytlo a ještě v koordinaci s tebou, protože komentovali jsme vlastně první ligu mužů, bylo to obrovský přínos pro mě, nebo aspoň jsem to takhle vnímal, že to bylo, ty seš dobrý píkr a já jsem si vedle tebe připadal jako takový malinkatej, ale myslím, že letos máme na čem ještě zapracovat. To určitě. Ale každopádně nás čeká komentování nejen první ligy mužů, ale i extraligy žen, která bude letošní sezónu historicky prvním seniorským týmem, který hrajou ženy v okrese Znojmo. Takže jak se těšíš na tu naši novou sezónu? Tak já bych to vzal od začátku. Já jsem na to rád, protože si myslím, že jsme si sedli dobře. Jsem vděčný za tu pochvalu, ale úplně si nemyslím, že to tak je. Je tam možná trochu znát ta malinká zkušenost už jako s mluvením třeba, ale jinak si myslím, že jsme na tom jako naprosto na stejno, jsme vyrovnaní, co se týče tohohle. A ta výzva v podobě té extraligy je samozřejmě je velká, těším se na ní a myslím si, že to zvládneme tak, jak jsme zvládli první ligu. A diváci se můžou těšit na naše nezapomenutelné přeřeky v živém vysílání, ale občas i na nějakou tu vtipnou hlášku. Nějakou vtipnou hlášku, samozřejmě budeme mít i nové vybavení, takže tím pádem bude i lepší zvuk. Snad nám to pomůže. Protože vždycky rozhoduje to, co ten člověk říká a myslím si, že zatím se nám daří vypouštět jenom rozumné věci z úst. Ano, co se týče minulé sezóny, tak jsme měli, myslím, že pouze jenom pozitivní ohlasy. Nás to baví, těšíme se na další sezónu, že? Přesně tak. Miro, když jsme spolu komentovali, tak si jednoho krásného dne přišel a řekl si, tyjo, nezaložíme spolu podcast. Považoval za bláznoství, ale teďka jsem za to i rád, že si tady vlastně zveme trenéry, některých hráče, takže máme za sebou už nějaký lidi. Takže jak se to zrodilo ve hlavě? Nápad o timeoutu. Dobrý říct, že to není můj první podcast. Já už jsem předtím vlastně tvořil jeden florbalový a to bylo spíš k tomu týmu Gladiators.
to bylo spíš tak pro ty naše jako skalní fanoušky a zase, aby jsme trochu otužili ten kolektiv s klukama. A pak jsem separé tvořil podcast vlastně Forever Strong, což vlastně, kde se věnuju té zdravotní příhodě, se mi stala a plus jak se z toho tak nějak jako trochu nepodělat. Pak když vlastně jsme se dostali do toho komentování a cítil jsem v podstatě, že je potřeba těm lidem nabídnout trochu víc, než je jenom, že se můžou přijít na florbal, můžou si něco přečíst, podívat se na pěknou fotku, tak vznikl v mé hlavě takový ten nápad, smělá myšlenka, že bychom mohli založit i vlastně ten podcast tady o znojemském florbalu. Přiznám se, že ani ten vymýšlet ten název netrvalo nějak dlouho, to bylo tak nějak v podstatě jak blesk z čistého nebe. Přišel jsem s timeoutem a uslovil jsem tebe, jelikož spolu jsme komentovali, takže nám to šlo. Nějaká ta týmová soudržnost tam byla, takže tak bych to asi řekl. A myslím si, že tohle je náš sedmý díl a jde nám to dobře. Máme za sebou pár hostů, nikdo si nestěžoval, ohlasy na to jsou taky pozitivní, takže za mě je to jedině dobře, že tohle vzniklo a ať to budu dělat pořád já s tebou, nebo to někdo po nás převezme za 2-3 roky třeba, tak vždycky budu rád, že jsme to založili, že jsme to rozjeli a že to tady je, protože to může být taková ta sonda do hloubi duše toho klubu a může to těm našim fanouškům ukázat zase trošku něco víc a nahlednout i na toho třeba trenéra a trošku z jiného pohledu, protože si myslím, že samozřejmě vždycky je tam ten vztah rodič-trenér a je to o tom, že rodič má to svoje dítě vždycky nejradí, to tak jako prostě je, to není nic špatného, ale trenér má nějakou vizi, nějaký svůj plán, vhled na ten svůj tým a snaží se vždycky poskládat ten tým tak, aby to týmově vždycky sedělo, aby sobě ty hráči pasovali. A ten herní rozvoj, ta herní zkušenost je vždycky více než trénink. To znamená, že když se zadá úkol, že teď budeme dělat tohle v zápase, a ten hráč to plní, daří se mu v tom, tak se mu vytváří ta pozitivní vazba, že tohle je správně. V momentě, kdyby mu to nešlo, tak se zase mu tvoří ta vazba, že tohle mu nejde, že to není pro něho. A je to i zpětná vazba pro toho trenéra, že třeba ten hráč tohle je slabší a může hledat tu jeho silnější stránku, to, v čem ho může posunout, to, kde mu může v podstatě dát jako ten prostor se rozvíjet a zbytečně ho netlačit někde, kde ten hráč se necítí dobře. Jo? Je to hodně i o té psychologii. Z praxe jde vidět, že když nutíš dítě do něčeho, co nechce, tak se ti bude stavit na zadní a nebude v tom nikdy tak dobré, jako když mu dáš možnost se rozvíjet v tom, co ho baví, v tom, v čem on sám sebe vidí, jako že je ta jasná jednička, nebo že mu to jde nejlíp, tak tam ti bude ti zářit radostí, i když se nebude dařit, prostě bude to dělat dál a ono to vždycky dopadne dobře. Miro, já jakožto bývalý plavec, který od 6 let do 16, dá se říct, závodně plaval a nikdy jsem takhle nikoho netrénoval, kromě toho, že jsem v plavecké škole učil děti plavat. Zeptám se na to trénování, jaký rozdíl vidíš, jelikož jsi trénoval i dívky, i hochy, jaký je největší rozdíl mezi trénováním dívek a hoch? Největší rozdíl je v komunikaci. Když budeme brát samozřejmě tu stejnou věkovou kategorii, ať to můžeme takhle porovnávat, tak rozhodně je rozdíl v komunikaci a rozdíl i v tom mentálním nastavení. Protože hodně často jsem se setkával s tím, že když třeba řekneš klukovi, hele, neuběhneš 60, prostě pod 15. On ti řekne, trenére, dívejte, a napálí. Řekneš to dívce a on ti řekne, máte pravdu, trenére. A je to taková špatná. Mhm. Víš, že někdy je potřeba ty děvčata trochu víc motivovat a utvrzovat, nebo ukázat jim to, že jsou lepší, než si sami myslí, že v ten moment jsou. Mhm. V klukách je taková ta přirozená, ta soutěživost, jo, ta dravost. Některé dívky to mají taky, ale čím víc jakoby se setkávám s tím, že je to přesně na tom, že oni už do něčeho jdou a řeknou, no tak stejně nedoběhnou, nebo stejně nevyhrajem. Jo, nebo, víš, že to už mají to špatné vidění světa. Základem musí být to, že jdu do zápasu a jdu ho vyhrát. Jo? Je mi jedno, jak dopadne výsledek, ale jdu ho vyhrát, jdu odvést co nejlepší, prostě svůj výkon pomocí co nejvíc týmu a jedno, jak to dopadne. Ale v momentě, kdy tam ty děti, sportovci nechají všechno, tak v momentě jsou vítězí.
když nic nepustí, jdou do toho naplno, nechají tam, jak se říká, duši, takovou tou hantýrkou, tak ať na tabuli si vítí jakýkoliv skóre, tak vždycky potom jsou vítězi. A u těch dětí je to nejdůležitější, je tohle naučit. Je úplně jedno, jestli jste vyhráli 10-0, 1-0, nebo prohráli 5-3, nebo 20-0. Důležitý je, aby za každém zápase, v každém tréninku, tam prostě to dítě vědělo, že tam musí nechat všechno. Vydat se ze všech sil, a když bude na konci zápasu ležet vyčerpané, a tak bude cítit takový to, ten hřivý pocit, že už jsem tomu víc nemohl dát a už je jedno, jak to dopadlo. V ten moment je to dítě nebo to sportovec vítěz. Ten trenér v téhle kategorii je o tom, že musíš být opěrným bodem, musíš být vzorem, musíš být férový. Ta férovost je tam vždycky znát, jakmile nehraješ fér, tak ti to hodně rychle vrátí. Když si vezmeme mládežnické týmy, tak jsou úspěšní ať už holky nebo i kluci, když na poli celorepublikovém, anebo i zahraničním, například letos v lednu ve Švédsku, anebo i individuálně, když si vezmeme Znojmo jako malé okresní město, vychovalo docela dost dobrých florbalistů, ať už můžeme jmenovat Martin Pánek, Martin Šindelář, Ondřej Měkeš, nebo legenda Milan Fedrich, který letos vlastně vyhrál Superligu jako hlavní kouč. Takže myslím si, že na takové malé město jsou to úplně super úspěchy. Jak vnímáš ty Znojmo jako florbalový klub? Tak je pravda to, co jsi teďka všechno vyjmenoval. Ty úspěchy jsou nespochybnitelné a zároveň na to, jak je Znojmo malé město, tak klub florbal Znojmo má poměrně velkou základnu, co se týká aktivních i neaktivních členů, ale rozhodně těmto úspěchům může vděčit klub oddanosti a srdcařství těch lidí, kteří se tomu věnují, jsou to trenéři, tatínci, maminky, kteří tady pomáhají, kolikrát po práci pomáhají vozit hráče, tak je to hlavně o tom, že mně to přijde, že to Znojmo je spíš takový soudružný, že tady nikomu nejde o peníze, nějaký odměny, ale jde to spíš o tom, jako semknout se, pojďme. A občas mi to přijde jako Znojmo proti světu. Jo? Že místo toho, než aby se něco zazdilo, tak se spíš hledá důvod, jak ten problém obejít, ať je to nedostatek trenérů. Jo? Protože zase na druhou stranu, tak máme rozvětvenou strukturu, tak máme docela málo trenérů. Aktuálně třeba v ženské složce jsou dva trenéři. Je to hodně o tom srdcařství. A když jsme u toho trenérství, kdo je pro tebe jakýmsi trenérským vzorem nebo trenérským bohem? Nebo... Tak trenérský bůh byl vždycky a je vždycky jenom jeden, a to byl Ivan Hlinka. Ale co se týče takhle třeba v aktuální, nemám vyloženě trenérský vzor, mám spíš takovou tu tendenci koukat na všechny trenéry, dívat se, co jak dělají, jaké cvičení, jak se chovají k tomu týmu, jak se snaží ho rozvíjet, jak vystupují na veřejnost, jak vystupují vůči tomu týmu. Že se snažím jakoby z každého toho trenéra vzít to, co mě vyhovuje a to, co by mě mohl pomoct, abych já předal těm svým týmu nebo tomu týmu v podstatě k tomu, abych je posunul co nejdál. Ale Ivan Hlinka je numero uno. Jeho hlavní výhoda je, že byl lidský. To je to, co se snažím být taky. Férovej, lidský a hlavně jako vždycky jednat na rovinu, protože i tvoji svěřenci to vždycky vytuší, když hraješ levou. Takže Miro, jak bys zhodnotil své působení v dnešním speciálním díle znojemského fotbalového podcastu Time Out? Tak zhodnotit to musí hlavně diváci. Pro mě je příjemnější sedět tady na té levé straně a dávat ty otázky, očekávat odpovědi a popřípadě potom to stříhat, ale nebylo to špatný. Myslím si, že diváci budou nadšení z dnešního speciálního dílu. My vám děkujeme, že nás sledujete a budeme se s vámi těšit opět my dva a nějaký host v příštím díle našeho podcastu Time Out. Takže mějte se hezky, nashledanou a děkuji ještě jednou Mirovi Kořitkovi za to, že dnes byl mým hostem. Já děkuji taky za pozvání do tvého pořadu a příště už se budu těšit v roli moderátora. Mějte se hezky. Tak jo, těším se. Nashledanou.